Četba básničky. Polámal jsem jeleníček, Josef Kožíšek. Polámal jsem jeleníček, ví to celá oboja. O půlnoči zavolali mělveníčího doktora. Doktor klepe na sedíčko, potom píše je cepiš. Třikrát denně prášek cukru. Bude hlapík jako již. Dali prášky podle jady. Mělniček štůně dál. Celý den byl jako v ohni. Celou noc jim proplakal. Čtyři stály u poštílky. Pátí česil neplakej. Zafoukám ti na bolíšku, to já na ti bude hej. Zafoukal mu na jamínko, pohladil ho na čele. Hop, až zdělí měleneček, Jano, škáči